Čau, vítejte u dnešního videa. Dnes se podíváme na jednu z nejexkluzivnějších sneaker kolaborací vůbec. Mluvím tedy o Air Jordan 4 Eminem Encore z roku 2017. Tato edice vznikla ve spolupráci mezi Jordan Brand a rapovou ikonou Eminemem a odkazuje na jeho album Encore. Design vychází z klasické siluety Jordan 4, ale má unikátní tmavě modrý semiš, černé detaily a šedé prvky, které je odlišují od standardních barevných kombinací a dodávají jim exkluzivní vzhled. Co je na nich opravdu speciální, je extrémní limitace. Bylo vyrobeno pouze 23 párů pro celý svět. Navíc se jejich prodej pojil s charitativní akcí Marshall Mathers Foundation, která pomáhá dětem a rodinám v sociálně znevýhodněných oblastech Detroitu. Tahle spolupráce je ikonická nejen pro sběratele, ale i pro fanoušky Eminema. Jde o spojení hudby, stylu a exkluzivity, která se jen tak nevidí. A toto je konec videa. Pokud se ti video líbilo, budu rád za odběr, like a zvoneček, a ti žádné jiné video neunikne. Zatím čau.